nemám, ty vole, nevidím, ty vole. Je šťastné, je šťastné. Nevidím, ty vole. Dívej se na to, ty vole. Dobrý smažák. Chytlo, to přijde. Neboj se. Drž to, ty vole, dobře, je dobrý. Nevidí, ale je dobrý. Pičo. To víš, že on přežil jsem veškerý masakr, dáme to na Oscara, ty vole, dáme to na Oscara. Nevidím, ty vole, neslyším. Je to dobrý. Jaký jsou tvoje pocity? Bezprostřední pocity, co máš? Ale tak svině! Ale je to hrozně dobrý. Ale nevidím, ale je to dobrý. To je jak Star Trek, ty vole, jdeš do toho. Ty vole, tohle týpka jsem potřeboval potkat. To je teďka prchude. Jsme chudí, ale tak dáme si toho, že?